Takže já vám teď ukážu tu dvojitou kladku, která funguje, obdobně. Lehce tady. Potřebuje pomoc. První je zase zablokování. Proto jsem říkal, že to je výchozí. To člověk potřebuje umět zablokovat lano a zbavit se té váhy, aby mohl cokoliv dělat. Tady už to bude zajímavější trošku. První. Druhý bod je, že potřebujete toho člověka dostat z toho jištění do nějaký kladky. Kladku nemáme, takže do další karabiny, přes kterou to budeme tahat. Umíte udělat prusík tak, aby po zátěži to při plný váze toho prusíka šel uvolnit? Abych vám ukázal, co mám na mysli. Je to takhle, já jsem cvaknutý. Tohle simuluje prusík. Tohle to simuluje prusík a dělá se takový úzel. Protáhnu to karabinou nebo jištěním. Několikrát to takhle omotám. Teď dělám úzel. Má to tu výhodu, že při jakýkoliv tek... Úzel, jakýkoliv. Tam uděláš dva úzla, hotovo. Ono to drží. Tak. Tohle funguje, protože při jakýkoliv technice, při plný zátěži, když toho člověka potřebujete uvolnit, nebo tu zátěž potřebujete uvolnit, rozvážou se ty dva uzly a pomaličku se to povoluje a ten uzel povolí. Ukážeme si pak, proč jsou techniky, kde se tohle to potřebuje. Takže potřebuju dostat váhu. Potřebuji ho jako zbavit toho jištění, takže udělám tady dvojitej prusík. Srovnám. Tak. A tohle dlouhý lano někde pro sichr, kdyby se mi něco nepovedlo, si zajistím. Je to jenom tak pojistka, kdyby něco rozvážu, pomalu vytáhnu. Tahej trošku, ať se to kousne. V tomhle okamžiku zabral prusík a já jsem přinesl tu váhu na prusík. Pravím si vezmu další prusík. Vezmu ten druhý 3 metrovej, 1,5 metrovej, udělám ho hodně krátkej. Svaknu karabinu. Zase mělo by to být nosné smyčky. Tak, přichází ta finta. Protáhnu to tou karabinou. Cvaknu a protáhnu tím a mám dvojitou kladku.